Hody v Hruškách se každoročně konají na svatého Bartoloměje. Je mu totiž zasvěcená místní kaple. Co říkáte na letošní hody, jak to probíhá, jaký z toho máte pocit? Tak letos začali jsme 2 týdny předtím, protože je nás málo a přípravy začaly jakože dobře, což byli jsme i v předstihu, což nám hrálo do karet. A počasí, když se zdálo, týden jsme se sledovali předpověď, aby nám vyšly hody, tak jsme se lehce báli o neděli, ale vyšla nám zaplať pámu, takže jsme šťastní. I když na předolní lehce na kytě milimetřích spadl, ale zatím jsme spokojeni s počasím a doufáme, že vydrží. Na začátku si říkal, že je vás tady málo jako krojovaných, tak snažíte se to něčím nahradit? Určitě, protože využíváme třeba to, že mají třeba přes polních, když mají tady babičky nebo rodinu, tak se snažíme zeptat, jestli by nešli s námi za domácích a jakože naštěstí jsou ochotní jít a my jsme za to rádi, protože, jak jsi říkal, nás je málo a každá ruka je dobrá. A jak to letos vypadá s programem? Naše hody začínají tak, že se ty, co nejsou starci, tak jdou od tady má k třetímu stárkovi, potom se jde k druhému, prvnímu a potom se jde od hospody, vlastně od horní se jde průvod ke starostce, tam se jde o povolení hodu. Až se hody povolá, pokud se povolá, tak se jde k pomníku, tam se zpívá hymna, dá se tam kytka a potom jdeme pod zelené, zaverbujeme a tancujeme, potom je přespolní solo, po přespolním sole následují hošie, potom se bereme přespolní na večeři a po večeři se tancuje, potom se přespolní půlnoční solo a po půlnoční sole se pije, dokud to dá. V některých obcích jsou hody jeden den, v jiných 2 nebo 3 a v Hruškách mají hody rovnou na dny 4. To musí být náročné. Jak to místní starci zvládají? Já starku teď po druhým rokem a určitě jakože starostí je nad hlavu, ale naštěstí jsem druhý stárek a první stárek určitě to má víc. A já jsem jakože, je to náročné, ale někdo to dělat musí, že? A jako nechtěl jsem nechat letošního stárka, jak kdyby řečeme na holičkách, tak jsem jakože pomohl a já to dělám rád, protože určitě kdo chodí v kroji, tak určitě musí chápat, že tomu to musí dát obětovat buď všechno nebo nic. A takže já jsem vlastně jakože, dejme tomu, že spokojený, no. Neodmyslitelnou součástí hodů je vždy starostka obce, která chase uděluje hodovní právo. Co říkáte na účast? Já prozatím jsem spokojená. Myslím si, že na to, že ty Hrušky nejsou tak velké, tak je tady dost místních občanů, je tady dost návštěvníků, jsme spokojení. A vím, že jste dřív měli problém s tím, že vlastně nemáte tolik tady krojovaných, tak co říkáte na tu situaci letos? Lepší se to, horší se to? Já bych řekla, že momentálně to trošičku stagnuje, ale doufám, že ty příští roky budou úspěšnější a že nám ta mládež přijde. A čím si myslíte, že to je? Nevím, těžko říct, možná finanční náročnost na pořízení kroju, je mnoho jiných zájmů, jiných kroužků, jiné zábavy. Nezáleží moc na tom, jestli je chasa v Hruškách plná místních šohajů, nebo jsou nedostatky doplněny přes polními. Hlavní je si hody i přes všechny starosti užít. Vždyť je to jen jednou do roka.